Studio Proud národní hrdosti ve spolupráci s Děvanou uvádí pořad. Dneska ráno nechce se mi vlastně ani trochu vstávat. Oči mám zalepený plný ospalků. Včera chvíli popolední přišla zhora blbá zpráva. Chučí mi v hlavě z toho, jak skládám tu mozaiku. Tak málo stačí, aneb průvodce pro těžké časy. Krásný den, vážení a milí přátelé, vítejte v Proudu národní hrdosti a opět po několika málo týdnech zdravím a vítám tady u nás také naši milou Ivetu Hajdovou. Ahoj Ivetka a pozdravujem všetkých poslucháčov Proudu národní hrdosti. Náš pořad Průvodce pro těžké časy tudíž bude pokračovat. No a my jsme si říkali s Ivetou, že bychom se dnes mohli zase podívat na Ivana Antonoviče Jefremova, respektive na jeho nesmrtelné dílo Mlhovina Andromédy, protože v něm, jak vy, kteří jste přečetli tu knížku anebo posloucháte audioknížky, které načítám já, tak víte, že se věnoval prakticky ve všech svých románech zamýšlení nad tím, jakou cestou do budoucna se lidstvo vydá a jak takovéto lidstvo nové éry bude vypadat, jak bude vypadat celá ta lidská společnost. No a právě na to se dnes chceme zaměřit. Tak Ivet, já dám slovo tobě. Co z toho díla Mlhovina Andromédy bys vypíchla? Na Hmlovine ma najviac zaujalo to, ako Ivan Jefremov opisoval ľudí budúcnosti. On ich v podstate opísal ako fyzicky krásne bytosti a nielen fyzicky krásne bytosti, ale aj intelektuálne a duchovne krásne bytosti. A myslím si, že toto by malo byť aj takým našim cieľom. Pracovať nielen pre spoločnosť, pre to, aby sme sa uživili, ale aj tvorivo pracovať sám na sebe. Po fyzickej stránke, po intelektuálnej stránke, ale aj po duchovnej stránke. Pretože spojením všetkých týchto aspektov, všetkých týchto sfér, ktoré človeka naplňajú, tak sa skutočne môžeme stať inými ľuďmi, môžeme napredovať a môžeme nejakým spôsobom rozvíjať všetky tie danosti, ktoré máme. Takže Ivan Jefremov, keď opisoval týchto ľudí, tak bola to pre mňa obrovská inšpirácia. Pracovať sama na sebe, pracovať aj preto, aby som sa uživila a takisto aj čo najviac pracovať pre spoločnosť. Jinými slovy, milí přátelé, se opět vracíme k tomu začátku a k tomu, o čem už jsme hovořili mnohokrát, a sice, že štěstí a spokojenost člověka a celé společnosti záleží na tom, jak ten člověk s tou společností jsou vzájemně spojeni a propojeni. A vzhledem k tomu, že člověk je tvor, který v drsné přírodě by nemohl přežít sám, je to tvor, který musí vytvářet skupiny, nebo dnes se to používá v tom hanlivém smyslu slova jako stádo. Ale ona je to danost, protože člověk není příliš vyzbrojen z hlediska svých
fyzických možností k tomu, aby se mohl ubránit sám drsné přírodě nebo některým dravcům či šelmám. Takže vzhledem k tomu je nutné pro člověka, pokud chce být na planetě Zem, aby se spojoval s druhými lidmi. No a když potom na planetě se objeví takový počet lidí, jaký tu máme dnes, tak samozřejmě, nebo nevím, jestli samozřejmě, ale vzhledem k tomu, jakým způsobem to vedly některé klany, které se chtěly zmocnit a také se zmocnily víceméně téměř už úplně všeho živého a neživého na planetě Zem, no tak mezi lidmi vznikají soustavné rozpory, které jsou také ze zhora podporovány, a kdyby jenom podporovány, ale nejsou přímo vyvolávány. A potom, když jsou lidé, tak to uměle a záměrně rozděleni na určité skupiny a ještě v rámci těch skupin na menší a menší skupinky, až nakonec často zbyde člověk sám, protože už se vůbec s nikým jiným ani nesnese. No tak to potom vede k tomu, že jednak člověk je nespokojený, nešťastný, umírá zbytečně brzo, ale hlavně je velmi dobře manipulovatelný a jde na ruku těm, kteří toto rozdělení provokují. A potom se vytváří taková ta společnost, které říkáme davoelitární, a která spočívá v tom, že velmi malá skupinka lidí si osobuje právo vládnout vším na planetě Zemi, včetně tedy člověka, a dokonce dnes už, jak to vidíme, rozhodovat úplně o všem. Oni v podstatě chtějí už rozhodovat o našem životě nebo smrti, dokud tě potřebujeme, dokud potřebujeme tvoji otrockou práci, tak ti dáme něco málo na to, aby si přežil, a jakmile tě potřebovat nebudeme, tak buď tak hodný a bez protestů a nejraději ještě i s úsměvem zdechni. A my ti k tomu pomůžeme. A třeba na tebe budeme hodně hodní a umožníme ti nějakou tu injekcičku, nějakou tu eutanázii, aby si z toho světa odcházel relativně v pohodě. A nebo nebudeme tak hodní a rozpoutáme válečné konflikty, v nichž se vy hlupáci budete mezi sebou zabíjet a nebudete vůbec ani vědět proč, a nám to bude dělat dobře, protože jsme nikoli tvorové, ale netvorové, kteří si libují ve velkém neštěstí v atmosféře strachu, kteří z ní čerpají energii, z té energie strachu, zoufalství, hrůzy a neštěstí, a takto jsme to na světě nastavili a takto, člověče, v tom světě budeš existovat. No a aby tato velmi malá skupina lidí mohla činit tyto věci, tak k tomu potřebuje něco velmi důležitého, Ivet. Co to je? No v podstate, Ivetka, to, čo popisuješ, tak Ivan Jefremov nazval v knihe, v viacerých knihách, érou rozdeleného sveta. A presne toto, čo ty hovoríš, že ten človek sa stáva úplne osamoteným, tak je tá fáza rozštiepenia alebo roztrieštenia spoločnosti. No a ľudia si ani neuvedomujú, že práve tým, že akceptujú toto správanie mocných a súhlasia takým nejakým spôsobom, potichu súhlasia s tým, čo sa okolo nich deje, tak v skutočnosti sami sa podieľajú na všetkých týchto problémoch, alebo neviem, ako to nazvať, alebo na celej tej situácii. A v podstate tak nejak to príjmajú, že je to úplne niečo normálne. Vôbec nevidia, alebo nechcú vidieť, že to, čo sa okolo nich deje, tá atmosféra toho, tej roztrieštenosti, tá atmosféra toho zla, toho všetkého, že v podstate toto človeka ubíja po všetkých stránkach. Že sa nevyvíja, že sa stáva doslova takým zvieratkom, nerozvíja sa ani po jednej z tých stránoch, po ktorých by sa mohol rozvíjať, a naozaj sa stáva len takým nejakým, ja to poviem tak,
doslova spotrebným tovarom pre tieto mocenské elity. Takže tým, že to človek akceptuje, tým, že sa človek na tom podieľa, tak v podstate vytvára to zlé prostredie sám pre seba. Přesně tak, to je to nejdůležitější, co si lidé často neuvědomují. A sice, že vlastně všichni, to nám nikdo neopáře, dnes žijeme v civilizaci, žijeme v té rozvinuté společnosti a prakticky nikdo z nás není schopen žít v nezávislosti na ní. Všichni jsme na ní svým způsobem závislí a tou či onou měrou se podílíme na tom, jak se ta společnost vyvíjí. A tam je právě stěžejní ten moment, kdy lidé skutečně v podstatě to akceptují. Sice třeba nadávají občas na ty elity nebo něco podobného, ale v zásadě to, že někdo má miliardy dolarů a že to bohatství neustále rozšiřuje na úkor druhých, to lidem až tak nevadí. Pokud něco lidem vadí, a to už je zase v závislosti na tom, že tady ty stvůry z pozadí toto všechno podporují bezstrukturním řízením, tak se lidé hádají mezi sebou, jestli teda já mám o korunu víc, než máš ty, nebo jestli já mám větší dům nebo menší dům. Tam ano, tam to lidem vadí, když vidí někoho odvedle, že se mu třeba dá líp, nebo že za stejnou práci dostává víc peněz nebo něco podobného. Ale to, že nějaké zrůdy si celý svět podmanili, že mají naprosto neuvěřitelné jmění a majetek a půdu a všechno a vládnou tímto způsobem vlastně nad životy nás všech, to jim za stolik nevadí, to v podstatě akceptují. A to je nesmírně důležité si uvědomit, protože bez tady toho by nebylo možné, aby ty elity, v uvozovkách elity, takto si s námi zahrávali. No a proč se to těm elitám daří? Samozřejmě oni mají nebo měli zpočátku znalosti, které lidstvo nemělo, které i záměrně lidem utajovali a proto se jim dařilo lidi velice dobře ovládat. No a co je vlastně v jádru tady toho ovládání? To je zejména vedení lidí k tomu, aby následovali pouze ty nejnižší pudy, aby se ponořili zcela do materialismu a v dnešní době ještě i do konzumerismu a hlavně do toho bezbřehého takzvaně jácentrismu nebo egoismu či individualismu. A zároveň se jim podařilo lidi přesvědčit o tom, že nejsou dosti silní sami o sobě a že podléhají takovým myšlenkám, jako například, co já s tím zmůžu, vždyť já jsem takový malý nikdo, to musí za mě rozhodnout nějaké jiné hlavy, pomazané hlavy, povolané. A na tom potom se jim daří tu společnost rozdělovat a ty lidi zatahovat do svých zrůdných plánů. A mě to nedá, já připomenu to, že skutečně bez lidí, bez práce jednotlivých lidí a kolektivů lidí a vlastně celé společnosti by se nikdy nemohlo podařit takto tu společnost ovládnout. Uvědomme si to, že veškeré zbraně, třeba které dnes se používají, ať už jsou to ty válečné vojenské zbraně, nebo ať jsou to prostředky genocidy jako drogy nebo takové ty otrávené potraviny a dneska farmacie, celý ten farmabiznis, farmamafie nebo psychické ovládání lidí, to nevymyslelo těch pár za oponou. Ani ne ti, na které vidíme a kteří jsou pouze jejich nástrojem, aby tyto zrůdné plány naplňovali. Ale to vymysleli obyčejní, takzvaně obyčejní, talentovaní lidé, kteří buď si neuvědomují, nebo si to uvědomí příliš pozdě, anebo jim to je úplně jedno, ale svou každodenní činností, ať už v oblasti vědy, nebo potom v oblasti každodenního života, se podílejí, nebo nejen podílejí, ale speciálně ty vědecké týmy přímo vytvářejí zbraně proti lidstvu.
A to jak v té oblasti psychologické, tak v oblasti potom toho fyzického zdraví přes farmacii a tak dále, anebo potom už vysloveně ty zbraně ničivé, které lidi zabíjejí přímo, takže je to vidět. U té páté priority tam to tolik vidět není. Ten farmabiznis, ten neustále se schovává za to, jak je ta medicína rozvinutá, jak zachraňuje životy a tak dále a tak dále. Takže tam to tolik viditelné pro lidi není, ale na té válečné prioritě tam to samozřejmě vidět je. Čili ta osobní odpovědnost člověka tady je zcela nezastupitelná a je ohromná. Ovšem, jestliže jsme už v takto fungující společnosti, tak máme poměrně omezené možnosti se z ní vymanit bez toho, aby se k nám přidalo nějaké větší množství lidí. Ale přesto, pokud chceme tu společnost změnit, tak je nutné, a zase se vracíme zpátky k tomu, o čem hovoříme velice často, je nutné změnit právě sám sebe. Ivet, chceš k tomu něco dodat? Ano, Ivetka, víš čo, máš pravdu, lebo bez toho, aby jsme začali meniť samých seba, tak v podstate nedokážeme nič. A tá práca na sebe samom, ale nie založená na egoizme, ale na tom, že sa chcem skutočne nejak rozvíjať, chcem žiť inak, chcem byť zdravší, chcem študovať, chcem sa vzdelávať, tak toto je v podstate základom nejakej takej zmeny, pretože tá zmena, ktorá sa potom udeje v človeku, v samotnom, tak mu pomáha vytvárať, ako si spomínala, vytvárať také nejaké malé spoločenstvá, ktoré mu pomôžu aj v takých ťažkých chvíľach alebo v ťažšom období prežiť. No a práve tá práca na sebe samom, tak človeku dáva veľmi veľa rôznych možností. A toto je v dnešnej dobe veľmi podceňované tým, že sa človek doslova stal konzumentom všetkého, tak zabúda na to, že má začať naozaj pracovať úplne od toho začiatku. Že má začať pracovať sám na sebe a tým, že je v podstate zahltený rôznymi informáciami, pretlakom informácií, pretlakom tej takej tej bezúzdnej zábavy a takisto aj pretlakom takých tých zlých vplyvov, ako si spomínala, drogy a rôzne iné tlaky, tak ten človek normálne začína strácať aj zmysel života. A pokiaľ človek nemá nejakú jasnú víziu, ako chce žiť, kým je, čím je, tak tam sa skutočne stáva otrokom týchto mocenských elít a ja ich nazvam aj ich poskokov. A je tak veľmi ľahko ovládateľný, tak ľahko manipulovateľný, že v podstate robí len to, čo si oni želajú. A tak, ako si hovorila, že na všetkých týchto veciach, všetky tieto veci vymýšľajú tými ľudí, tak oni v podstate takýmto spôsobom, že stratili skutočný zmysel života, tak sú schopní podieľať sa na takýchto, ja to nazvam zverstva alebo zločiny proti ľudskosti, lebo aj keď si myslíme, že to všetko normálne, tak mnoho ľudí už začína vnímať, že to, čo sa deje, že nie je dobré, že je to všetko na potlačenie našej vnútornej slobody, osobnej slobody. A že títo ľudia, ktorí vymýšľajú, či sú to tie farmaceutické, nové farmaceutické výrobky, alebo lieky, alebo tie zbrania, alebo to, že oni, podľa mňa, oni stratili samých seba. Stratili tú vnútornú slobodu a neviem, ako to povedať, Vetka, aby som to dobre povedala. No oni možná tu svobodu vlastně ani nikdy neměli. A teď jsme zase u toho paradoxu, protože ta svoboda samozřejmě není jako absolutní.
tak, jak už jsme o tom hovořili, že člověk nemůže žít sám, nebo dnes žít sám může, protože v rámci systému nějakým způsobem přežívat bude, ale z principu nemůže sám čelit všem nebezpečím a zajistit si ve všech oblastech ty životní potřeby, které jsou nutné pro život. A to je právě to, že mnozí lidé tu svobodu vlastně nikdy ani neměli, protože už se narodili do prostředí, které je manipuluje k tomu, aby se neustále mu podřizovali a aby konali v rámci toho, co je jim prakticky od malička předkládáno. A další je tam věc, že skutečně člověk, když si představí, že na světě je celých 8 miliard lidí, no tak mu připadá ten jeho příspěvek do té společnosti jako velice malý, nepatrný a má pocit, že na něm nezáleží. Ale zaprvé, opak je pravdou, o tom už jsme hovořili mnohokrát. A za druhé, jestliže tady je teď takový stav, kdy ta společnost pracuje prakticky, no tak ve 100% asi ještě ne, protože stále jsou mezi námi dobří lidé, kteří se snaží na svém místě pracovat ve prospěch sebe, své rodiny i té společnosti, ale jako celkově ta společnost stále víc a víc směřuje k tomu, aby byla maximálně protilidská ve všech aspektech lidského života. A je to zorganizované, je to celé propletené a jedinou cestou ven, která z toho vede, je skutečně ta práce na osobní úrovni. No a to je, myslím si, pořád věc, která nám neúplně dochází do důsledků, a sice, že prosperita té společnosti a toho člověka, že to jsou spojené nádoby. Není v pořádku nějaký bezbřehý kolektivismus, že říkáme, že všichni lidé jsou důležitější než já a musím pracovat jenom pro kolektiv. To prostě není pravda, protože pokud člověk chce přinášet světu nějaké hodnoty, no tak sám musí být dostatečně silný, a to nejenom po té materiální stránce. To znamená, že potřebujeme zabezpečit nějaké své potřeby pramenící z toho, že jsme lidé jako fyzické bytosti, ale i v rámci té naší psychické stránky, pokud se týká toho duševního zdraví, protože pokud člověk nemá zdravé sebevědomí a dost sil na to, aby se popral, leckdy je potřeba se i poprat za ty správné hodnoty, za to, aby společnost fungovala lépe a k většímu prospěchu a štěstí lidí, no tak samozřejmě té společnosti bude k ničemu, nebo ten jeho příspěvek bude velice malý. Takže takový ten kolektivismus, že jenom na společnosti záleží, je špatně. Ale ten bezbřehý individualismus, který zde máme teď, tak ten je stejně zhoubný, nebo spíš možná ještě zhoubnější. A my potřebujeme obojí. My potřebujeme silného člověka, který bude pracovat stejným dílem pro sebe a svou rodinu a i pro společnost. A představte si opravdu ty spojené nádoby. Já si myslím, že to je naprosto nejlepší příměr tady k tomu, jak se vzájemně společnost a ten člověk ovlivňují. No a protože teď jsme zabředli do té diktátorské společnosti, do diktatury, tak nám tak jak tak nezbývá nic jiného, než abychom to prostředí měnili sami od sebe. A my dnes chceme s Ivetou se zaměřit na to, jak důležitá v tomto smyslu je práce. Práce samozřejmě na sobě, to s tím vždycky nějak souvisí, protože když něco dělám, tak zároveň, když dělám to, co je prospěšné, tak zároveň sám sebe zvelebuji a zdokonaluji se v tom. Když dělám to, co prospěšné není, tak je to samozřejmě přímo naopak. No a to mě zaujalo velice v té mlhovině Andromédy, protože tam na tu práci je kladen opravdu obrovský důraz, ale pozor,
ne na práci jakoukoliv, nebo jako takovou. Všichni dobře víme, jak devastující i psychicky může být, a často také je, monotónní práce, která se nemění, kdy celý život mám před sebou v tom smyslu, že budu stát někde u nějakého pasu a tam jenom jako to kolečko v mašinérii dělat 10, já nevím, 20, 30 nebo taky jenom 5 úkonů po celý život. Tak taková práce je samozřejmě ubíjející. Ale co naopak člověka povznáší, rozvíjí a přináší mu ohromnou míru štěstí. A přátelé, to je na tomto důležité. Že s tvůrčí prací, tam jde o tu tvořivost, přichází do života lidského zároveň také štěstí. Samozřejmě to není jenom práce, která vytváří spokojenost a štěstí. Tady je důležitá velice také vztahová rovina. Láska, láska ve všech jejich podobách. Láska ženy k muži, muže k ženě, láska k dětem, láska k rodičům, láska k přátelům. A tak dále, láska k matce zemi, láska k vlasti. To je obrovský rezervoár. Nicméně my se dnes chceme věnovat právě té práci tvořivé, protože myslím si, že toto velice podceňujeme, protože zase těmi nenápadnými manipulacemi, které kapka po kapce celých 30 let a možná už víc let na nás dopadaly, tak se podařilo vytvořit představu, že nejlepší by bylo nepracovat. Vůbec nepracovat. Moci se jenom flákat, nebo ne flákat, ale dělat si jenom to, jako co já chci. No a my si s Ivetou myslíme, že bez práce nejen, že nejsou koláče, ale bez té tvůrčí práce, že není ani lidského štěstí. Ivet, souhlasíš? S tomto Ivetka s tebou velmi souhlasím a jsem rovnakého názoru, protože sama na sebe vidím, keď pracujem s takouto radosťou a keď ma ta práca naplňa a vím, že ma někam posúva, tak naozaj pociťujem neuveriteľné šťastie. Mám pocit, že mám naplnené všetky zmysly, krásou a všetkým možným takými tými dobrými emóciami. A viem presne aj, aké to je, keď človek pracuje nejak tak pod tlakom, monotónne a musí, vieš, máš to len ako povinnosť. A vtedy si uvedomujem, aká je tá tvorivá práca úžasná. Pretože mne, napríklad ja to poviem svojim spísaním, keď mám nejakú myšlienku a začnem ju spracovávať a vidím, ako pribúdajú slova, pribúdajú vety, a zrazu vidím, že áno, ja som z tej jednej jedinej myšlienky urobila článoček, ktorý sa možno ľuďom bude páčiť alebo nie. A potom vieš, že síce je to tam také, že napísala som to dobre, nenapísala som, že ešte taká tá neistota. Ale vieš, keď si to prečítam v takej hodinke a zistím, že koľko, že tú energiu a to všetko, čo bolo vo mne, že som to vlastne dala do tých myšlienok na nemôžem povedať na papier, lebo síce niekedy píšem na papier, niekedy už nie. Tak keď vidím, že akým spôsobom som spracovala nejaký materiál, tak normálne mám neuveriteľný pocit šťastia, cítim takú doslova eufóriu a mám radosť zo života. A preto si myslím, že keď si človek nájde niečo, čo ho naplňa, nájde si nejakú činnosť, ktorá mu dá ten pocit šťastia, tak získava aj veľký kus slobody. Získava slobodu v myslení, získava slobodu v duši a ten jeho život naberá úplne iný charakter. Takže na tú tvorivú prácu by
sme mali pozerať ako na niečo, čo nás naozaj môže naplňať šťastím a radosťou a krásou. Řekla si to krásně, Ivet. A teď jsme ale u toho, co je nesmírně důležité. Tvůrčí práce, tak jak jsme se jí navykli chápat, zase pod vlivem prostředí samozřejmě, tak to není jenom nějaká činnost umělecká, jak třeba teď Iveta naznačila, psaní. Samozřejmě to psaní nemusí být jenom beletristické jako umění, ale může to být i psaní faktologické v rámci důležitých informací, které jsou předávány lidem, anebo psaní nějakých vědeckých prací a tak dále. Ale tvůrčí práce je vlastně všechno a může to být doslova všechno, až tedy na tu monotónní nějakou činnost u nějakého toho pásu. Protože každý instalatér, každý dělník, který pracuje, třeba opravuje opravář, tak pracuje podle toho, co umí, jaké má schopnosti a ta jeho práce vyžaduje velice tvůrčí přístup. Když třeba máte něco opravit, no tak musíte nejdřív diagnostikovat, zjistit, kde je chyba. A potom je potřeba vymyslet to nejlepší možné řešení, aby ta oprava proběhla co nejrychleji, s co nejmenšími náklady a aby také ten opravený výrobek co nejdéle vydržel. Nebo když si jakýmkoliv způsobem člověk zvelebuje dům, byt nebo chatu, tak mnoho lidí stále ještě to dělá své pomocí a tam skutečně je třeba, nebo je třeba, záleží na člověku, jak k tomu přistoupí, ale je to přímo rezervoár tvořivé práce. Stejně tak vlastně i ta žena v té domácnosti, kde provádět neustále úklid a řadu těch činností rutinních se může zdát ubíjející. Nicméně i v tom je skrytá obrovská míra tvořivosti, zejména tehdy, když si třeba zařizujete ten byt. Ale i v průběhu té údržby toho bytu pořád člověk může tady to zkrášlit nějakou dečkou, sem dát nějakou květinu a tak dále a tak dále. To je to, jak se říká, že žena je nesmírně tvořivá bytost, jak to říkají, dej ženě dům a ona ti z něj vytvoří domov. A nebo dej ženě svou životní sílu ve formě tedy spermatu a ona stvoří dítě a podobně. Takže tam je prostě důležité vlastně si najít v každé té činnosti to pěkné a snažit se k tomu přistupovat s tím tvůrčím záměrem, s tím tvůrčím potenciálem, nebrat to jenom jako otravnou a nudnou rutinu. Třeba si člověk může říct, když dělá, já nevím, štípání dříví, tak se může zdokonalovat v tom, že to dělá stále rychleji nebo že dělá stále lepší ty kousky dřeva, že se dobře potom skládají a podobně a podobně. A může mít radost z toho, že je na čerstvém vzduchu a že mu to pěkně ocejpá a může si vymýšlet hromadu různých takových drobných věcí a pomůcek, které mu tu práci ozvláštní a zároveň z té práce rutinní a nudné udělají práci příjemnou a tvořivou. No a tam, kde ta práce skutečně je monotónní a není už vyhnutí, tak tam zase pomáhá právě si uvědomit, proč tu práci dělám, pro koho to dělám, když uklízím, vařím a tak dále, peru, skládám, žehlím pořád do nekonečna každý den, tak proč jsem schopná to každý den dělat a každý den snášet, Ivet? No, my máme na Slovensku jednu takovou pesničku a já tu len varím, periem, že se na to tri bodky. A ja sa vždycky na nej zasmiem, sice tam občas také vulgarizmy, ale
Ale zasmejú sa na nej. Ja zase, keď tak urobím takúto monotónnu prácu, buď to si pustím hudbu, aby som to trošku inak vnímala. A hlavne to beriem tak, že napríklad pri tom upratovaní máme dom, takže toho upratovania je vyše hlavy. A ja to vnímam tak, že ako si fajne zašportujem. Že sa rozhýbam pri tom vysávaní, utieraní prachu a umývaní riadu a toho všetkého, že to beriem aj takto. Alebo keď je ešte nejaká taká monotónnejšia práca, tak si pustím, ja sa priznám, pri žehlení počúvam Proud národní hrdosti. Pri uvárení počúvam Proud národní hrdosti. všetky relácie. Takže človek sa... No, to máš veľkou pochvalu. Takže ten čas, ktorý si myslíme, že len trávime nejak tak monotónne, ťažkou prácou, naozaj sa môžeme ešte niečo popri tom, pri týchto technických možnostiach, ktoré máme dnes, tak sa môžeme niečo nové dozvedieť, môžeme sa niečo naučiť, môžeme sa zase dostať ku nejakým informáciám. Alebo keď to berieme trošku z tej inej stránky, tak aj to štiepanie dreva, napríklad ja štiepam drevo, keď môj manžel chodil na týždňovky alebo na dlhšie turnusy, tak no, som musela štiepať drevo. Takže viem, koľko to je energie. No a hovorím si, však to je len pre moje telesné zdravie. Takže neviem, či sa nevrátim k štiepaniu dreva. Ale to len tak trošku na odľahčenie. Ale naozaj, všetky tieto monotónne práce, oni sa dajú vykonávať skutočne aj bez toho, aby sme boli len zamračení, aby sme to brali len ako nejakú takú psiu povinnosť. Môžeme si vždy na tom nájsť aj to, aj tú tvorivosť, ale aj to, čo nám to môže okrem tej monotónnej práce priniesť. Takže pokiaľ tú monotónnu prácu budeme vnímať aj z tejto stránky, tak nebude až taká monotónna. Iné je to napríklad, keď sme v nejakej tej fabrike a tí ľudia sú tam doslova ako také zvieratka pri tom pása musia robiť, ale zase... Aj tam sa dajú vytvoriť nejaké také medziľudské vzťahy, pekné medziľudské vzťahy, keď sa ten človek môže nejak tak s niekým zasmiať, alebo si môže aj sa nadávať. Takže záleží len na tom, presne to, čo si hovorila v tých predošlých vstupoch, na tom spájaní sa a vytváraní nejakých takých spoločenstiev. Takže všetko je to len na nás. Akým spôsobom sa postavíme či už k tej monotónnej práci, alebo k tej práci v zamestnaní. A vnímame ju tak, že áno, robím to pre rodinu, robím to preto, aby sme mohli nejak tak slušne a spokojne žiť. A potom aj taká tá monotónna práca dostane ten tvorivý nádych. Lebo ja to poznám napríklad aj zo záhrady, že keď treba veľmi veľa zeleniny okopať, a ono je to naozaj fyzická práca, ťažká práca, a treba to, a je to aj monotónna práca, tak vtedy si tiež zoberiem slúchadla, dám si slúchadla, pustím si niečo, alebo mám priateľa, s ktorým si zavoláme a vymýšľame spolu aforizmy, on mi rozpráva vtipy, takže taká dvojhodinová práca mi zbehne, ani neviem ako. Je to, takže naozaj je to o tom, ako sa človek vnútorne postaví, alebo ako začne vnútorne vnímať tú prácu, ktorú robí. Tak Ivet, teď si řekla několik důležitých věcí najednou, tak já to zkusím shrnout. Je tam několik aspektů u té monotónní práce. Za prvé si mohu uvědomit, že když to dělám, takže to dělám pro sebe. Jak Iveta zmiňovala, já si přitom zlepšuji fyzickou kondici. Výborně, hurá! To je ten osobní aspekt, ale potom, a to jsem tedy přiznám, jsem měla na mysli já, u těchto typů prací je strašně důležité, že to člověk nedělá jen pro sebe, že to dělá i pro ostatní. Takže když je to práce v domácnosti, tak to děláte pro celou rodinu, pro manžela svého milého, ideálně milovaného, pro své nejmilovanější děti, pro svá vnoučata, dnes už my. A tak dále. A zase, když to dělám pro tu rodinu, ta rodina je spokojená a ona vychází ven do toho světa
a účastní se tam další práce, tak to už je práce pro celou společnost. Takže i když člověk pracuje na té rodině a pro tu rodinu, tak zároveň pracuje i pro celou společnost. Já si myslím, že my hodně podceňujeme ten aspekt těchto prací, těchto typů prací, jak jsou strašlivě důležité pro celou společnost. A že tímto jsme byli okradeni o uspokojení, naprosto legitimní uspokojení, na které máme nárok, abych tak řekla po právnicku, z toho, že děláme něco i pro druhé. Prostě ten společenský narrativ, ta atmosféra, pracuje v tom paradigmatu, že všechno jenom pro mě. Hamty, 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 ať mám víc než tamty. Na všechny ostatní kašlu. A dokonce, když něco získám pro sebe, tak to je vynikající a je úplně jedno, jakým způsobem jsem to získala, účel světí prostředky, že to bylo třeba na úkor někoho jiného, to je úplně jedno. Vždyť si to vezměte. Lidé obdivují boháče, kteří je okradli a kteří dneska už jim jdou po krku a už to ani neskrývají a v podstatě se sápou po našich životech, takže nás chtějí z velké části lidstvo vyhubit. A už to úplně otevřeně i říkají. Čili tady to paradigma, kdo je bohatý a má, nebo je vysoko, většinou je to uměle, postaven na tom žebříčku v rámci společnosti, tak ten je obdivuhodný a je úplně jedno, že na cestě k tomuto výsledku mnoho lidí okradl třeba byť v rámci zákona, protože ty zákony jsou dnes postavené tak, že je to v podstatě všechno legální. A nebo jestli pár lidí třeba i zavraždil na té cestě, nebo nechal zavraždit. Tím se nezabýváme. On je přece skvělý, vždyť se na něj podívejte, čeho dosáhl. Že mu to někdo přihrál, aby potom ten dotyčný zrazoval svůj národ a hnal jej do záhuby, to si lidé buď neuvědomují, a nebo už pod vlivem tady toho zhoubného smrtícího paradigmatu to v podstatě akceptují. Jo, takže to je jeden aspekt. Když cokoliv dělám, tvůrčího, netvůrčího, ale zejména je to důležité si uvědomovat při té monotónní práci, tak to přece dělám pro sebe, pro rodinu, ale i pro celou společnost. A to si myslím třeba bylo hodně dobře podchycené v socialismu, kdy velice ta práce fyzická byla vysoko postavená na žebříčku uznání ve společnosti. Vezměme si třeba takové horníky, kteří skutečně pracují v neuvěřitelně těžkých podmínkách a ty lidé to dělají přesto, že si tam ničí zdraví a mají mnohem větší předpoklad kratšího života než my všichni ostatní. Tak dřív za toho tvrdého kapitalismu to dělali kvůli penězům a ještě za málo peněz. Ale za toho socialismu tyto druhy prací byly společností vysoce oceňovány. Takže nejen, že ti lidé dostali zcela po právu velmi slušnou výplatu za takovouto práci, ale ještě ta společnost jim splácela tím, že o té práci uznale hovořila. A to samozřejmě nebyli jenom horníci, to se týká i řady dalších a dalších profesí. Takže jsme zase u toho, je důležité vždycky si uvědomovat, jaký ta práce má smysl. A já si myslím, Ivet, ty třeba, když píšeš ty svoje krásné články nebo třeba i básně, takže ta složka té společenské užitečnosti tam bude asi velmi významná, nebo se mýlím? V podstatě, Ivetka, já to píšem proto. Zo začátku jsem písala, protože mě to nějak tak vnútorně uspokojovalo. A
keď som sa odvážila tie články a básne publikovať, tak som prišla na to, že áno, má to spoločenský dosah, že sa to tým ľuďom páči, že tí ľudia si v tom niečo nájdu. Teraz nejakým spôsobom môžem ľudí aj informovať, môžem im predávať nejaké myšlienky. Takže máš pravdu v tom, že áno, už to má spoločenský dosah a ja sa cítim tak vnútorne naplnená tým, že pracujem takýmto spôsobom pre tú spoločnosť, že pracujem pre ľudí. Takisto presne ako si povedala o tej monotónnej práci, ak si uvedomujem, že tá práca nie je len pre mňa samotného, že ma nejak tak, že mi dáva živobytie, ale je to pre tú rodinu, ale má aj dosah na tú spoločnosť, tak vtedy takisto človek dosiahne takéto vnútorné uspokojenie. A toto je vlastne to najdôležitejšie na práci. Aby sa človek cítil vnútorne šťastný, vnútorne slobodný a mal aj pocit, že skutočne robí niečo pre spoločnosť. Áno, takže ja ešte jednou zopakuji, vrátim sa k tomu tvému předchozímu vstupu. Je u té práce ten osobní rozměr, rozměr rodiny, to je ještě velmi jaksi blízké, velmi soukromé, a potom je tam ten rozměr společenský a to je důležité si uvědomovat. No a kromě toho, ty jsi ale zmínila ještě něco velice, velice zásadního pro to, jak nám práce jde a jak se u toho cítíme, a to je to vnitřní naladění. Totiž člověk předtím, než začne cokoliv dělat, tak by si měl na chvíli sednout a naladit se na tu konkrétní práci. To jsou doporučení z různých seminářů, mimochodem to zmiňují i třeba v koncepci sociální bezpečnosti a asi to všichni známe, když jdeme něco dělat z jedné vody na čisto, že někdy nám to ze začátku nejde, protože jsme právě si nedali tu 10-minutovku nebo 5-minutovku předtím, abychom se na to naladili. Tak teď jdu luxovat. No to je paráda. Teď jdu rubat uhlí. No to je skvělé. Já to teď, přátelé, trochu bagatelizuji, ale snad chápete, že v dobrém, že to byl spíš takový jako for, protože se nám samozřejmě do některých prací nechce. Teď jsem si vzpomněla, jak říkal vždycky Plzák. Říkal, no ať po mně žena chce, abych luxoval, ale ať po mně pro Boha nechce, abych luxoval rád. No a to je právě ono, milí přátelé. My bychom měli nejen luxovat rádi, to je ideální stav samozřejmě, ale alespoň si vytvořit u té nepříjemné práce v sobě takové prostředí, které bude neutrální. Ale naladit se na to třeba v tom smyslu, že si vzpomenete, vezmete si nějaký, sjedete si v tom svém vědomí, nebo si ji zavřete oči a naladíte se na nějakou chvíli, kdy v minulosti jste luxovali a uklízeli a gruntovali a velmi dobře vám to šlo. Jo, čili dostat se do toho pocitu, jaký tam byl tenkrát, jako třeba Ivet, když ty děláš s tím kamarádem a odsejpá vám to, tak ty si můžeš pokaždé, když půjdeš okopávat, teď naštěstí budeš mít chvíli utrum, protože bude zima, ale až potom zase, tak si můžeš vždycky chvilku předtím zamřít oči, teďka si skočit do té chvíle, kdy se ti tak dobře dělalo a udělala si toho tolik a bylo to prýma a dobře si se cítila a potom s tímto pocitem, s tímto naladěním vyrazit s motičkou a jede to jak na běžícím pásu, jak říkáme. Takže toto byly tři důležité věci, které ty jsi tam zmínila. No a teď ještě, než se pustíme dál do toho, co tam popisuje Ivan Antonovič Jefremov, tak bych chtěla se zastavit u připomínky jednoho z posluchačů Proudu národní hrdosti, který v diskuzi na Telegramu, na přátelích Proudu národní hrdosti, napsal něco v tom smyslu, že takové to vynášení práce do nebes, že to je vlastně taky prostředek ke zotročování lidí,
v tom smyslu, že takovýto přístup nebo postoj nás vede potom k tomu, abychom právě otročili na tom panském úhoru od nevidím do nevidím a aby se z toho udělala velká ctnost, že já, abych se cítila hodnotná, tak musím 14 hodin denně pracovat a nejlépe na panském. Tak chci panu posluchači poděkovat, protože to je velmi dobrý postih. A ano, je to tak, tak to oni se snaží nás manipulovat, ale to není zároveň to, o čem s Ivetou hovoříme. A konec konců se toho dotýká, a to velmi často o tom mluví v té mlhovině Andromédy a myslím, že i v hodině Býka to občas zaznělo. A sice, že ti lidé toho nového věku věnovali velkou pozornost a část svého života, kromě té tvůrčí práce, také i ve čemu? Studiu. Ale to je zase práce, něco lepšího. Tak počkej. No, když oddychu. Ano! Lež víš, já jsem ty na sobě musíš zapracovat. Já musím na sebe zapracovat, jako beriem to jako dobrou výtku, protože pre mě aj to štúdium, já některé věci skutečně už přestávám vnímat jako prácu, že to štúdium, to seba zdokonalování se, alebo také, no, tak to vnímám jako oddych, jako něco, no, něco také, že to robím s radostí, takže doufám, že, no, toto asi vystrihni. Ne, toto tam naopak necháme, protože to je taky pravda. Spousta lidí si odpočine nikoli tím, že sebou někde plácnou a jenom tak úplně vyčerpaně hledí do stropu, nebo ještě lépe v uvozovkách na televizi. Ale právě tím, že se věnují svým koníčkům, protože když nás něco baví, tak to nás nabíjí. To prostě práce není. Koníček není práce, to asi nemusíme nikomu vysvětlovat. Ale tady je důležité to, že ano, práce, tvůrčí práce přináší velké naplnění v životě, ale i ta netvůrčí, protože když víme, proč ji děláme, tak zase při ní můžeme být velmi spokojení. Ale aby člověk mohl být co nejspokojenější a mít co nejlepší výsledky, ne ve smyslu toho, co tady si vzpomene nějaký strejda tamhle od globálního prediktora, ale ve smyslu skutečných reálných výsledků, které oceňuje on, jeho rodina i ta společnost, tak samozřejmě musí k tomu mít dost sil. A abychom měli dost sil, tak to zajišťuje právě odpočinek. Čili všimněte si tam toho, je to zmiňováno v té mlhovině Andromédy mnohokrát, opravdu mnohokrát, že ti lidé jsou velice žhaví do práce. Proč? Protože ta práce je baví, ale zároveň jsou si vědomi toho, že tělo určitým způsobem funguje. Čili vydáme-li hodně, tak musíme také regenerovat. Jo, a když to člověk si tohoto je vědom a tímto způsobem to bere a tímto způsobem také jedná, tak potom je to naprosto v pořádku. A hlavně ještě, pane posluchači, je tam důležité to, ten vlastní impuls ze strany člověka, že ten člověk sám to skutečně takto vnímá. Všimněte si, že tam pro ty lidi ta tvůrčí práce byla skutečně motorem a smyslem života, ale nejen ta tvůrčí práce. On, Ivan Antonovič, kromě tedy toho odpočinku, tam přece jasně ukazuje i důležitost vztahů. V podstatě každý člověk z těch hlavních postav tam má svého milého, milovaného nebo svou milou, svou milovanou. To, že se tam nevěnuje popisu jaksi intimního života těch lidí, jak dneska v podstatě se bez toho neobejde žádný škvár, tak to je věc druhá. Ale ten význam těch vztahů a toho, že člověk má do tandemu toho druhého, to si myslím, že je tam taktéž jasně
vyjádřeno. Je pravda, že o té práci se tam hovoří nejvíc, zejména, nebo zřejmě i proto, že se Ivan Antonovič soustředí na rozvoj té společnosti. On ten rozvoj vidí hodně v technické oblasti, ale nejen. Zároveň, to bylo teď v nedávné kapitole, upozorňuje i na to, že lidstvo se vydalo do větší míry cestou intelektuálního rozvoje, toho badatelského, který potom ústí i v ty technologie a ve zlepšování života lidí právě jejich prostřednictvím, a že podceňuje důležitost a vliv té stránky emocionální. A to je něco, čemu bychom se chtěli věnovat příště. Čo jsme ještě nespomenuli, je to, o čem Ivan Antonovič píše v této svojej knihe, je dôležitosť aj striedania práce. Aby ta telesná práca a intelektuálna práca bola nejak tak, nejakej takej rovnováhe. Pretože aj my to často vnímame, a my to často sa nám to stáva, že po určitej dobe, keď človek pracuje len jedným spôsobom, tak prichádza to čo poznáme pod názvom syndrom vyhorenia. A vtedy človek stráca životnú energiu, skutočne stráca takú tú radosť tej práce, tá práca pre neho už je skôr takou príťažou. A on to veľmi krásne v mluvine popísal, aké dôležité je naozaj hľadať aj inú možnosť, alebo sa venovať aj inej práci, pretože len tak človek dokáže naozaj žiť v nejakej takej rovnováhe toho intelektu a duchovnej stránky. Takže toto je veľmi dôležité, aby sme mali radosť tej práce, aby nás naplňala, ale aj aby nás posúvala niekam dopredu. Pretože pokiaľ tá práca bude spôsobovať nejaké také naše stagnovanie, že zostávam už len na tom jednom mieste a začínam byť nešťastný a cítim, že už zostávam takým ľahostajným voči všetkému, a hlavne voči životu, ako on to v jednej kapitole napísal, tak vtedy je potrebné naozaj sa vydať možno úplne iným smerom, novým smerom, čo sa týka či už práce alebo vzdelania, a hľadať to, čo človeka naplňa. A toto je takým, ako si nazvala, impulzom robiť aj nové veci a nebať sa tých nových vecí. Nebať sa nových víziev a pracovať možno aj v takej oblasti, v ktorej som nikdy v živote nepracoval. Veď ja som tiež nikdy v živote som neštudovala žurnalistiku alebo jazyky a venujem sa tejto práci. Naozaj nebať sa zapracovať na sebe a posunúť sa niekam. A pokiaľ budem cítiť, že niečo ma veľmi ubíja a som z toho viacej nešťastný, ako ma to naplňa, tak začať premýšľať o tom. Tak je to signál k tomu, že je potreba udelať zmienu. Áno, áno. A nebať sa toho, lebo ľudia sa napríklad aj veľmi boja nejakých zmien. A to hlavne v tejto dobe. Lebo sa boja, že niečo stratia, že stratia nejakú možnosť obživy, alebo že nebudú mať na tie dôležité veci, ktoré potrebujú. Ale tá zmena často, aj keď je niekedy taká, no, niekedy to je bolestivá zmena, tak prinesie tie nové možnosti a prinesie zase nejakú možnosť tvoriť tvoriť inú prácu a nájsť to seba uspokojenie v novej práci, v novom štúdiu, v nových možnostiach. Takže tohoto sa takisto netreba bať. Áno, presne tak. Ja som si vlastne uviedomila, že
U mě v životě, já to mám nějak podobné, možná jako ty, já v podstatě vždycky, když jsem někde pracovala, tak poměrně hodně angažovaně a obvykle, ale tak po 5 letech přišel obrovský útlum a šla jsem zase jinam. A moje okolí se na to vždycky dívalo tak, jako ty nikde nevydržíš a tak, ale teď, když si to člověk vezme zpětně ve světle toho, o čem ty jsi hovořila, tak to bylo vlastně správně, protože když vyhoříte, nebo ono to nemusí být hned vyhoření, stačí, když najednou cítíte, že už vás to tolik netěší, že vlastně ta motivace se kamsi vytrácí postupně, pomalu, ale jistě, jak říkáme, tak je to známka toho, že je potřeba udělat nějakou změnu. Samozřejmě tam je to složitější, tam vždycky přichází v úvahu osobnost toho člověka, celkově ta situace, někdy naopak je potřeba zůstat a překonat to období a tak dál. Ale v zásadě to mě tam překvapilo i potěšilo, to bylo na příkladu toho Dara Vetra, on to ano. Vlastně je větěr, že? Tak já jsem to možná měla číst jinak, ale zvolila jsem tu výslovnost vetr, nevím, jak to má být vyslovováno, kdyby to tedy bylo profesionálně, ale to už asi teď nevadí a měnit to nebudeme, že i on v tak exponované práci, která vyvěrala přímo z jeho duše, celý život se na to připravoval a tak dále, tak najednou už se cítil nenaplněný a věděl, že musí jít někam jinam, což tedy mu potom bylo umožněno, k té změně došlo. Čili určitě to nemá nějaká úplně přesná pravidla, ale důležitým aspektem toho, že je třeba, nebo že by bylo velmi užitečné, začít dělat něco jiného, ale to neznamená něco úplně jiného. Ono to třeba jenom chce v tom směru, který následujete, udělat nějakou změnu. Ještě něco třeba nastudovat, pustit se do řešení složitějších věcí v rámci vaší odbornosti. Tak, že to signalizuje, že tu změnu je třeba udělat. Tak to bylo nesmírně důležité pro mě a řekla bych, že mi to hodně pomohlo, protože jsem si uvědomila, že takové ty stavy, kdy cítím, že ta motivovanost a tím pádem i výkonnost, kterou jsem měla dřív, takže jak si upadá, že klesá, on to snadno může člověk přičítat třeba i věku nebo různým okolnostem. To si dokáže ta lidská mysl vymyslet tolik všelijakých důvodů v uvozovkách, že jich je až nepřeberně, ale uvědomit si, že toto je naprosto přirozené. Samozřejmě jako u všeho, je tam důležitá míra, takže vždycky musíme zkoumat, jestli je to skutečně tak, že už potřebuji tu změnu, anebo jestli náhodou to není proto, že se mi toto nepodařilo, tamto nepodařilo a nechce se mi překonávat nějaké překážky. Ale nám ještě i za socialismu v podstatě, ne, že by nám to tloukli do hlavy, ale tak panovalo takové povědomí, že ten, kdo střídá zaměstnání, takže je fluktuant. A já ještě za socíka, já jsem vletěla do pracovního procesu ve 82. roce, ve 22 letech. A prostě, když jsem někde byla, kde jsem si třeba klidně i po roce v té době uvědomila, že to není ono, že tak to nechci, tak jsem klidně tu práci změnila. No tak to tedy se na mě ani rodiče nekoukali. Oni samozřejmě mi nic moc neřekli, protože jsem měla velice laskavé rodiče a tak, ale tak jsem viděla, říkají, no Iveto, ale přece jenom ty tady zase nezůstaneš a tak. Ale on to byl přirozený vývoj a ve chvíli, kdy jsem si našla tu svoji parketu pro nějakou dobu, tak jsem tam potom zůstávala těch třeba 5 nebo i více let, ale zhruba vždycky okolo 5 let. A to přesně odpovídá nějakému tomu úseku, který možná jenom shodou okolností byl zmiňován právě v mlhovině Andromédy. Takže, milí přátelé, proč to všechno říkáme? Říkáme to proto, že to, jaký máme přístup k práci, velice
ovlivňuje náš život buď do plusu, anebo do mínusu. To je jedna věc. A druhá věc je ta, že v současné době, která je těžká a bude ještě těžší, to si nezastírejme, to prostě tak je. Tak ale ať přemýšlím, jak přemýšlím, tak jasně vidím, že práce, ale ne nějaká práce pro práci, ale práce smysluplná, tvůrčí, nebo dělaná v jakémkoliv případě tvůrčím způsobem, a zejména práce pro druhé, to znamená pro rodinu a pro širší okolí, třeba pro přátele a tak, jak se spojujete do těch různých malých nějakých sítí, zatím to nejsou komunity, ale prostě sítě, kde víte, že si budete pomáhat. Tak to je ten způsob, jak se tady z toho nezbláznit, jak tomu čelit a jak to dokonce porazit, ty parazity, kteří se snaží nás buď zotročit, anebo dokonce vyzmizíkovat z planety Zem. Ta práce je fakt alfa omega, protože ve chvíli, kdy člověk přestane dělat, ale teď nemyslím dělat jenom pro sebe nebo pro tu rodinu, ale i pro tu společnost, alespoň pro mě je to nesmírně důležitý aspekt v tom všem a je to možná i svým způsobem nečekaný, ale stěžejní prvek toho všeho, že ta práce se dotýká té společnosti. Byť ten dosah není takový, jaký mají televizní stanice a Hollywood a já nevím co všechno, videohry a internet a podobně, ale promítá se to do té společnosti a jsou lidé, kteří to oceňují a kteří se přidávají a se kterými já se cítím propojená nebo minimálně spojená, přestože je nikdy v životě nepotkám. A to, jakým způsobem se dokážeme zapojit každý v rámci toho svého místa do práce pro ten nejbližší kolektiv, který vzniká ty sítě v rámci komunity, tak na tom záleží jednak to, aby jsme se z toho nezbláznili, jednak to, abychom byli schopni tomu čelit, jednak to, abychom ty parazity porazili. A především, to, my to můžeme říct, Iveta to několikrát zmiňovala, že to povznáší ducha, teď to motivuje a člověk tím pádem jde stále dopředu. Ale ono zcela obyčejně, prostě když člověk něco dělá, tak nemá čas myslet na to, jaké hrůzy se na nás valí. A speciálně, když pracujete na tom, abyste eliminovali dopad těch různých opatření, to znamená, pracujete na své zdrojové stabilitě a na těch nově vznikajících vztazích a tak dále, tak pak si myslím, že je to nastavené úplně správně, že my neignorujeme, co se děje, sledujeme to, ale zároveň si vždycky vybíráme z té řady problémů, které tady jsou, ten, se kterým můžeme něco dělat a začneme to řešit. A jakmile něco začnete řešit, tak ta cesta se otevře a to řešení člověk prostě najde. Někdy to jde rychle, někdy to trvá delší dobu, ale jakmile, to je to staré dobré, Bůh pomáhá tomu, kdo si pomůže sám. Takže nestrkat hlavu do písku, když je ten problém, tak se k němu postavit, začít nad ním přemýšlet, někoho do toho řešení toho problému třeba i zatáhnout, vždycky víc hlav, víc ví a je tam větší jako motivace k tomuto vyřešit, i když zase jsou lidé, kterým více vyhovuje přemýšlení o samotě a to je nutné pro každého z nás, to je jasné. A to je ta podstata.
To je ta podstata. Když budeme pořád jenom sedět a poslouchat ty informace, tak je to vynikající, nejsme lhostejní, to je základ, to je první krok toho všeho. Ale my musíme udělat další krok, přidat svou trošku do mlýna. Tak tu přidáváte drtivou většinou, snažíte se hovořit s lidmi, ty informace předáváte a já nevím, co ještě dalšího děláte. Ale ideální, přátelé, by bylo, kdybyste ještě, kdo to ještě neučinil, kdybyste vykročili ještě o kus dál. A to je to, co domnívám se pořád chybí, ale na čem doslova a do písmene závisí naše budoucnost a nejen naše budoucnost. Na tom závisí to, jestli budeme nebo nebudeme. Ne jako jednotlivci nebo rodiny. To hodně lidí přežije, ale jestli budeme nebo nebudeme jako národ a jestli ještě dokážeme zůstat lidmi tady po těch všech karambolech, anebo jestli se z nás stanou opravdu zlomení lidé nebo nějaká zvířátka, bioroboti a podobně. No a to je to, že vlastně každej ve smyslu té společnosti i té budoucnosti může vykročit za hranice té rodiny. Ono vůbec není jednoduché už udržet se a něco dělat pro skutečný rozvoj té rodiny. Mám na mysli výchovu dětí, vnuků a podobně. To není snadná věc a vyžaduje hodně času. Má-li být ku prospěchu těm dětem, vnukům, anebo celkově ta činnost té rodině. Ale to, co nám chybí a společnost nám to nedá, ta to bude jenom víc a víc degradovat zcela záměrně. To, co se teď děje ve školství, nebudeme do toho zabíhat, ale na to se budeme muset také podívat, protože to už je opravdu jeden stupeň před absolutní devastací a debilizací, protože jenom řeknu na okraj, jak provedli inkluzi tím, že zrušili speciální školy, například zvláštní školy a jiné, a do tříd vecpali děti, které potřebovali. To není nic proti těm dětem. Při mimoškolní činnosti, ať se ty děti setkávají společně a vzájemně si pomáhají a vzájemně se prolínají. Ale děti, které potřebují speciální režim výchovy a vzdělávání dát do tříd dětí, které jsou nastaveny na ten obvyklý způsob vzdělávání, abych to řekla hezky, tak to byla samozřejmě rána do vazu a obrovská v uvozovkách pomoc, ale v tomto smyslu skutečně pomoc debilizaci dětí. A jestliže teď dokonce ty asistenty, kteří tam s těmito dětmi vyžadujícími zvláštní péči byli, tak jestliže tyto asistenty teď zruší, jakože mám dojem, že už je zrušili, no tak si umíte představit, jak to v těch školách bude vypadat. A do toho nám přichází, ono to samozřejmě probíhá postupně, generační výměna učitelů. To znamená, přicházejí na místa kantorů už takoví, kteří jsou zcela vychováni a oddáni těm novým ideologiím, jako je například LGBT, ale není to jenom to, například to, že výuka ve škole, která vyhovovala, já nevím, kolik desítek let, takže je strašně náročná pro ty děti a tak dále a je toho víc a víc. Takže dochází k této generační výměně a dokáže si jistě každý z nás představit, co to bude znamenat pro další generace dětí. No a teď se vracím zpátky k tomu, kde jsem začala. Je potřeba vystrčit tykadla mimo okruh vlastní rodiny a co umíte, tak začít učit. Začít to učit zejména děti, ale nejen děti, spousta dospělých dnes, právě vzhledem k té rozvinuté společnosti služeb a tak dále, neumí řadu věcí, které jsme dřív uměli. Každý muž byl schopen opravit, dělat doma drobné opravářské práce. Dneska neumějí ti chlapi často zatlouct ani hřebík.
Čili i dospělé učit, ale především ty děti. Ivet, já když si jenom vzpomenu, kolik druhů kroužků, a dělali to vždycky dobrovolníci za pár korun, existovalo za socialismu. Vzpomeneš si, já jsem třeba chodila, jenom ještě Ivet, ty zatím můžeš vzpomínat, já jsem chodila do rytmiky, to mi vůbec nešlo, na němčinu, na angličtinu, chodila jsem na volejbal, chodila jsem na divadelní kroužek, chodila jsem samozřejmě na pioníra a k tomu ještě jsme neustále s dětmi lítali po venku a různě jsme si hráli. Co ty? No, já si vzpomínám, že jsem chodila na turistický, mladých ochranárov prírody, potom jsem mala francouzštinu, němčinu jsem chodila, potom jsme mali nějaké športové kružky, tam jsem tiež nemohla chýbať, takže to bylo, a toho bylo velmi veľa. Ale vieš, keď ťa tak počúvam a všetko toto si tak premýšľam nad tým, čo si hovorila, presne v tom vzdelávaní začína byť veľký problém. Tá istá situácia je na Slovensku. A do toho ešte, čo si hovorila o tej debilizácii, lebo to naozaj je to debilizácia mladých ľudí, tak do toho ešte prišlo u nás na Slovensku, však aj u vás, to zatvorenie mladých ľudí doslova do písmena ako takých zvieratiek do klietky počas toho covidu, kde tie deti prestali mať už pomaly také tie sociálne návyky, tie základné sociálne návyky, oni sa prestali socializovať, družiť medzi sebou, tie deti boli násilne rozdelené, takže tam to už zanechalo obrovský vplyv na psychiku. A teraz si uvedomujem, aký obrovský význam má tá skutočná tvorivá práca. Pretože tá tvorivá práca je základom prirodzeného vývoja a rozvoja človeka. A pokiaľ toto je v ľuďoch násilne nejakým spôsobom utlmované, doslova tak ako keby až potláčané, násilným spôsobom doslova potláčané, tak akým spôsobom sa ten človek má rozvíjať? Preto sme sa skutočne ocitli v tej polohe alebo v tej rovine tej rozdelenej, roztrieštenej spoločnosti. A keď človek naozaj pochopí, čo je zmyslom jeho života, čo je podstatou jeho života, čo je podstatou aby sa nejakým spôsobom rozvíjal, aby bol skutočným človekom, tak naozaj ten život bude mať úplne iný charakter. Ale toto, čo ty rozprávaš, že čo si hovorila o tom neskutočnom potláčaní tej ľudskej prírodzenosti, vieš, to je, ja to považujem doslova do písmena za zločin proti ľudskosti. Tak preto je dôležité, aby sa aj tí dospelí naučili pracovať. Naučili sa tie obyčajné bežné činnosti, aby neboli len fakt ako také zvieratka, tak odrobím si tých pár hodín, to je jedno ako prácu a potom sa vyvalím pred ten televízor a budem konzumentom, poviem to škaredo, sračiek. Prepačte, že tak hovorím, ale je to tak. Prepačte, že som to podala veľmi málo, kedy takto rozprávam. Ale začne pracovať sám na sebe. To je jedno. To je jedno úplne, Ivetka, že tak ideme napríklad do tej prírody, ako som spomínala, že som bola v tom turistickom krúžku. Alebo sa začnem učiť nejaký nový jazyk. Poznám ten jazyk, tak prečo by som ten jazyk nezačala učiť aj iných ľudí? Možno 5-6 ľudí. Naučím základy, dajme tomu ruštiny, angličtiny. Alebo začneme niečo spolu vyrábať spoločne. A to nás spojí. A ešte nás to aj nejakým spôsobom naplní. Dá nám to ten pocit radosti, že sme spolu už niečo robíme. Naplní to tu emocionální rovinu, o které jsme hovořili, že je opomíjená, že dokonce se říká ty emoce, jako kdyby byly špatné. Ne, emoce nejsou špatné, ale to si nechme na příště. Naopak, vždyť nic jiného to není. Ten motor v člověku, ta motivace je vždycky spojená s pocity, s emocí, ale to si nechme skutečně na příště. A já ti děkuji za to, co jsi řekla, protože bych ráda
My už jsme to dělali několikrát, ale opravdu ten čas kvapí a není ho mnoho. Přátelé, je potřeba, abychom všichni, nebo alespoň někteří z nás, vyšli za hranice toho svého, toho našeho, toho já a té rodiny a popřemýšleli o tom, co umíme a co můžeme předat dál, ať už dospělým, anebo a to ještě více dětem. Zkuste, máte třeba vnoučata, tak samozřejmě můžete učit vnoučata a to také babičky a dědečkové dělají rádi a jsou v tom nezastupitelní. Ale přece jenom ono v té rodině to ne vždycky, třeba když jde o děti, tak to, co přijmou od cizího, často předčí to, co přijmou od vlastního. Zvlášť u některých takových těch věcí, které nejsou zrovna pohodlné. Čili zkuste vyrazit za hranice rodiny. Stačí ze začátku, Iveta říkala, 5-6 lidí. Můžete učit třeba 3, najít třeba 3 děti, které zajímá nebo budou chtít se zúčastnit nějaké aktivity. Můžete najít 3-4 kluky z okolí a ty učit práce, já nevím, pokud je znáte třeba instalatérské, nebo práce se dřevem, nebo udělat takový kurz základní těch drobných domácích prací. Třeba, já nevím, kroužek malého nebo mladého kutila, nebo já nevím cokoliv, nebo velmi populární jsou třeba ti radioamatéři. Pochopitelně nabízejí se jazyky, výuka jazyků, jakýchkoliv, ale co se také nabízí? Výuka, ale taková jako pěkná, takovým tím kultivovaným hezkým způsobem mateřštiny. Vždyť ten český jazyk je stále více przněn, takže to nenazvu výuka českého jazyka, ale můžeme to spojit třeba s nějakým kroužkem mladých dějepisců nebo historiků, nebo jak bychom to nazvali, čili nějaké takovéto kroužky. Nádherné zážitky mívají děti, když hrají divadlo nebo nějaká skupina hudební, například. A pokud byste si troufli vést nějaký recitační, nemusí to být hned divadelní kroužek, ale recitační kroužek, no tak tam úplně nenápadně probíráte i český jazyk a probíráte i vlastenectví a lásku k vlasti a toto všechno, co nám dnes tak chybí a zvedáte tím zároveň sebevědomí, národní sebevědomí a uvědomění těch dětí. Další oblastí jsou ty pohybové aktivity, sport, kde opět se to dá spojit s tím vyšším, s těmi nebo vyšším. To je, jak jsme říkali, všechno je to propojené, takže když uděláte nějaký sportovní kroužek, tak ale jeho součástí vždycky může být to, že si povídáte třeba o českém národu, o tom, jak jde ten život a co ten člověk a ta práce a jak je důležité pracovat pro sebe, mít tu rodinu a i tedy pro ní a potom i pro ostatní, pro společnost. Čili při jakémkoliv kroužku můžete zároveň s těmi dětmi probírat tyto pro život naprosto stěžejní věci, v nichž jsou ty mozečky mrzačeny od útlého dětství. My jsme alespoň vyrůstali opravdu pěkné atmosféře, příslušnosti k národu, lidské důstojnosti. Také nám byly podsouvány různé manipulace, to je jasné, ale bylo to úplně jiné paradigma. Vyrůstali jsme v tom, že jsme očekávali pěknou, světlou budoucnost. No to, co se teď děje, by nás nikoho nenapadlo ani v 10, ani ve 20 a bohužel ani ve 30 letech, když tedy se cinkalo na Václaváku a jinde.
těmi klíči. Takže toto všechno můžete s těmi dětmi dělat. Udělat třeba nějaký kroužek orientace v přírodě. Vždyť to jsme se učili kdysi ve škole, nevím, jestli se to dneska ještě učí, jak přežít třeba pár dnů v té přírodě. Ty děti to dnes vůbec neznají. Těch možností je celá řada, ale problém já vidím v tom, že se většina lidí prostě neodhodlá vykročit za hranice toho svého rodinného života anebo profesionálního života. A myslím si, že je úplně jedno, když byste ze začátku měli třeba jenom dvě děti, nebo třeba jenom dva, nebo i jednoho dospělého, kterému něco předáváte. On potom zase něco předá zpátky vám. A při té práci s dětmi na to se také můžeme někdy podívat. Já si myslím, že většina z vás to ví, protože máte vlastní děti a vnuky. Ale opravdu význam pochvaly pro motivaci. A toho nemanipulovat těmi dětmi, neschazovat je, což se stane strašně snadno, protože všichni jsme v takovém tom schazovačném prostředí vyrůstali. Člověku se něco nepovedlo a hned, no jo, ty seš nešika, no jo, no zase ty tvoje volšový ruce. Ti rodiče to tak nemysleli, ale bylo to tak zaužívané, že se to používalo, že takto lidé jednali a na tu dětskou dušičku to má nesmírný dopad a bohužel tyto věci si neseme až do dospělosti a pokud je nevyčistíme, tak jdou s námi často až do smrti a brání nám nejen v rozvoji, ale i v takovém tom spokojeném a šťastném prožívání života, na což máme všichni právo. Jenomže to právo nám nikdo nezajistí. Ten průběh toho života, to štěstí nebo neštěstí, si musíme zajistit sami. A to dokonce i v nějaké dokonalé společnosti. Prostě když ten člověk nebude chtít, tak ho samozřejmě nikdo šťastným nebo spokojeným neučiní. Takže to jsme chtěli dnes s Ivetou probrat, tu práci, která je podle mě jedním, jestli ne vůbec, největším a nejspolehlivějším lékem na tuto situaci, tak rozhodně jedním z nich. A samozřejmě ruku v ruce s tím jdou vztahy. Ivetka, já si vzpomínám na to, když si rozprávala o těch děťoch, možná to aj tímto ukončíme. V tomto období se venujeme pečení a zdobení medovníčkou. A ešte pred covidom ma párkrát pozvali k nám na základnú školu na vianočný bazár, že či nechcem prísť ukázať deťom, ako sa zdobia medovničky. No tak ja som to urobila tak, že som zobrala plnú tašku medovníkov, kopu cukrovej polevy a dali sme nejaké lavice dokopy. A keď som videla, akú radosť majú tie deti z toho, že si každý urobí svoj medovníček, no to bolo dačo neskutočné. A bola som prekvapená z toho, že najviac dobili chlapci. Takže to bolo také, no bola som prekvapená z toho. Mala som takú radosť z toho, že tie deti vnímali také niečo, ako niekto, no však to sú len medovníčky. Ale tie deti sa cítili šťastné. Videla som na nich, že majú radosť z toho. Normálne počkali v rade, lebo sa nedalo. nedalo sa naraz veľa robiť. No ale bolo to úžasné. A aj ten pocit z toho, že tie deti a ešte potom a môžeme si to zjesť alebo môžem to nechať pre mamku, to bolo tak úžasné, že ja som, keď som chodila z tých vianočných bazárov, ja som sa cítila šťastná jak 4 božky dohromady. Takže to bolo na tomto som videla, že tie deti, oni potrebujú tú pozornosť, potrebujú sa rozvíjať takýmto spôsobom. A presne to, čo si povedala, potrebujú pochváliť. Takže ja som každý ten medovníček vychválila, ale oni, tie deti, boli naozaj tak pyšné, že niečo vytvorili. Tak
Preto dávam taký veľký dôraz na to, že skutočne tá tvorivá práca je základom nášho prirodzeného vývoja, prirodzeného vývoja toho dieťaťa. Takže mám to teda aj overené v praxi. No Ibe, ty jsi naprosto úžasná, ty jsi takový přírodní úkaz toho všeho, co děláš, ale přece jak se to má dělat? Střídat intelektuální práci s prací fyzickou a věnovat se dětem. A ještě k tomu, co jsi říkala, tak ty děti visí na těch mobilech proto, že se jim rodiče nevěnují. I když jim třeba věnují čas, že je vozí na kroužky a já nevím, co všechno, tak ale to dítě nemá skutečnou pozornost toho rodiče. Ano. To je ten problém. Jo. A zase víme, jak to bylo způsobeno, jaký tlak je na ty rodiče. A teďka, že ta škola a společnost to v podstatě vyžaduje, jak se jim to krásně podařilo nasadit do té společnosti, aby nejen děti, ale i dospělí byli stále jenom na sociálních sítích nebo na mobilu tedy, nebo na počítači. Je to děsné, když jdete okolo restaurace, to někdo psal v nějaké diskuzi, že se díval, na někoho čekal a u nějaké restaurace a díval se skrz to sklo, skrz to okno a teď tam viděl, já nevím, asi 3 nebo 4 lidi seděli u stolu a každý koukal do mobilu. A ne jednu chvíli, ale on tam stál, já nevím, 5-10 minut. Ti lidé tam spolu jenom seděli, jestli třeba popíjeli nebo tak, to nevím, ale každý se díval do mobilu. Čili to je ono. Dospělí pod tlakem okolností nejdřív nemohli, posléze si na to zvykli a začali to obtěžovat, ale přestali věnovat dětem pozornost. Teď už se většinou věnuje dětem pozornost jenom v tom materiálním smyslu toho slova. Aby tedy bylo o ně postaráno, aby byly dobře živené, to ano, i když je to s otazníkem, protože co dneska nakoupíme v těch obchodech, ale to teď ponechme stranou. Aby byly dobře oblečené, živené, to ano, ale většina, myslím si, dospělých ty děti vůbec nevidí. A to je ten důvod, proč oni podléhají těm mobilům. Nehledě tedy na to, že ty technologie jsou připraveny tak sofistikovaně, že přitahují ten mozek a činí vlastně toho člověka na sobě závislými. Ale to není jediný rozměr. Druhý rozměr té závislosti spočívá v tom, že on je to skutečně kamarád toho člověka. Protože doma a asi ani u kamarádů, poněvadž jsou na tom všichni stejně, tu skutečnou pozornost a to prolnutí bytostí nemá. No Ivetka, je to tak. Máme obrovský technický a technologický rozvoj. Máme kopu múdrých vecí, od inteligentných pračiek až po inteligentné domy. Ale kde ostal človek? Kde ostal človek? No, toho máme hluboko v sobě a je potřeba ho pěkně zase vyhrabat a vynést na světlo světa. A milí přátelé, asi to hlavní poselství, pokud si to můžeme s Ivetou dovolit, a doufáme, že ano, je v tom, vyjděte za hranice svých rodin. Ta vzdělavatelská a výchovná činnost, nebo jak bychom to nazvali, je nesmírně důležitá. Je to alfa a omega všeho. A když předáte své znalosti třeba i jenom 2, 3 dětem ze začátku, tak je to neuvěřitelný, obrovský vklad do naší budoucnosti, do budoucnosti našich dětí. Je to
doslova a do písmene cesta k záchraně našich národů, našich tradic. A teď je potřeba, aby každý podle toho, v čem se cítí dobře a co umí, nemusíte to umět perfektně. Prostě předávejte to, co umíte. Až dojdete na své hranice, tak se buď sami posunete, anebo zase přijde vám do cesty někdo další, kdo ty děti převezme, nebo i ty dospělé a posune je zas o kousek dál. Nehledě na to, že se říká, že člověk se něco opravdu pořádně naučí až tehdy, když to sám učí. Protože když se máte připravit na nějakou tu lekci nebo na nějaký ten pobyt v přírodě s dětmi a vyprávění z dějin, no tak si to člověk musí opravdu pořádně připravit. A ze začátku fakt i sformulovat a třeba se kousek naučit i nazpaměť, aby netrpěl trémou nebo aby se mu podařilo tu trému rychle odstranit. Možná i zjistíte, když se na to dáte, že jsou věci, které už teď i vy si úplně přesně nepamatujete a je potřeba si je oživit. A zase se tím dostanete někam dál a povznesete sami sebe, nehledě na to, že to uspokojení z toho, že člověk někomu byl prospěšný, se velice podceňuje. Máme tu zcela opačné paradigma, které zní všechny nič, konkurence. Každý od tebe musí dostat po hlavě, jenom tehdy jsi dobrý, když ty zvítězíš a všichni ostatní zůstanou na té tvé cestě ležet. Ale to uspokojení z toho, že člověk byl někomu užitečný, to je k nezaplacení, je to zcela reálné, je to daleko víc naplňující než pravý opak. Proto ti lidé, kteří jsou takzvaně úspěšní a na té cestě se nevyhýbají jakýmkoliv prostředkům, vlastně nemají nikdy dost. Proto nemají nikdy dost a nemůžou mít nikdy dost. Protože to nenaplňuje jejich nitro tím blahodárným nápojem nebo tou blahodárnou náplní, kterou je tvorba dobra pro blaho svoje i celé společnosti. Proto nemá žádný boháč nikdy dost. Protože to, co mu přináší peníze nebo v uvozovkách úspěch pramenící z toho, že zas pohltil nějakou firmu, zas zničil nějakého drobného podnikatele, tak to je chvilkové uspokojení. Jenom chvilkové. Ale když děláme to, co je dobré pro všechny, tak to je trvalé. Souhlasíš, Ivet? Súhlasím a preto by sme naozaj všetci mali hľadať to, čo nás trvalo uspokojuje. Nedávať priestor len tým chvíľkovým veciam, tým chvíľkovým, poviem to, ošialom a takým tým... Lebo to je také naplnenie takých tých nízkych púdov, ako že chvíľku som šťastný, alebo niečo ma tak akože poteší. Ale v podstate je to také trpké potešenie z toho, čo si spomínala. Ale to trvalé naplnenie človeka radosťou, pokojom a šťastím, to sa nedá prirovnať k takému niečomu. Takže hľadajme to trvalé uspokojenie, hľadajme to trvalé naplnenie našich životov a verím tomu, že takýto prístup nám dokáže zmeniť nielen nás samotných, a dokáže zmeniť úplne všetko. Aj celý svet, celú civilizáciu. A musí to v tuto chvíli vycházet z nás. Áno. Pretože ze zhora to
nepřijde, ještě hodně dlouhou dobu to nepřijde. Tam v té Jefremovově společnosti nové doby jsou už někde jinde. Tam už ta společnost funguje, také bychom se mohli zamýšlet nad tím, jestli souhlasíme se vším, co tam předkládá jako vizi Ivan Antonovič, ale prostě to už je společnost, která pečuje o každého člověka. Když to my jsme teď ve společnosti, která umírá, která se buď probudí k životu, anebo zemře civilizace jako taková, anebo naše národy nebudou. Část té civilizace, ta zhoubná, odpadne. A na nás je, jestli v té naší části, v té naší zemičce, v těch našich zemičkách nádherných, milovaných, v Čechách a na Slovensku, nebo v České republice a na Slovensku, abychom tam měli také tu naši nádhernou Moravu, tak tady je to na nás. Ta vůle k tomu životu musí vzejít od nás, takzvaně od spoda. A máme všichni mnoho možností, jak tady k tomu přispět. Jenom ztratit ostych, jenom si přestat myslet, že když se budu věnovat svým dvěma vnoučatům a k ním přidám ještě dvě sousedovy děti, takže je to málo, že to nemůže nic změnit. Tak to není. Všechno je důležité, ale ještě, aby toto všechno mělo skutečně trvalý dopad, tak je nutné počítat s tím, že to je práce dlouhodobá, že k tomu je třeba trpělivosti, krok za krokem. Takže když se rozhodnete, že povedete nějaký kroužek, že to nabídnete třeba svým přátelům pro jejich děti a nebo i sousedům a podobně, tak počítejte s tím, nebo od počátku bychom si měli být co nejvíce jistí tím, že to po třech lekcích nevzdáme. Připravit se na to. A s čistým srdcem jdu a dávám to, co ve mně je. S tím umem konkrétním až po tu lásku, kterou cítím k těm tvorečkům nebo i k těm dospělým a konec konců k celému národu a přeneseně i k celému lidstvu. Takže tolik jsme asi dneska chtěli s Ivetou s vámi probrat. Samozřejmě, jak se k tomu postavíte, to záleží už jen a jen na vás, ale každý krok, malý krok za hranice toho vašeho vlastního je nesmírně důležitý pro naše národy. Ivet, souhlasíš? Souhlasím, protože je důležité, aby sme dokázali hľadať riešenia, aby sme dokázali podať pomocnú ruku, aby sme tú ruku dokázali aj prijať a hlavne, aby sme sa začali tak nejak, nie tak nejak, ale aby sme sa začali spájať a vytvárať niečo nové. A pokiaľ toto dokážeme, hľadať to, čo nás spája, tak, a nehľadať len tie chyby, tak máme možnosť zachrániť aj tieto naše maličké národy. A to je možno jedna z takých vízií do budúcnosti, ako prežiť, ako prosperovať, ako byť súčasťou civilizácie. Aj tým, čo v nás je, kým sme, čím sme, ako máme kultúru, ako máme históriu. Takže je to naozaj skutočne len na nás samotných.
Ano, Ivet, děkuji ti za krásná slova. Vám všem, vážení a milí přátelé a kamarádi a příznivci Proudu národní hrdosti a také Belobogu, belobog.sk, který nám přináší vynikající články nejen od Ivetky Hajdové. Tak vám všem mnohokrát děkujeme nejen za pozornost, ale hlavně za to, že tady jste, že se zajímáte o to, co se děje, že, a o tom jsem přesvědčená, tomu věřím a v to doufám celou svou bytostí, vy všichni děláte, co můžete a jste rozhodnuti náš národ, naše národy nedat. Jste rozhodnuti se o jejich existenci poprat. A jste rozhodnuti, a to s tím souvisí, zase jsme u těch spojených nádob, poprat se o krásnou budoucnost vašich dětí, vnuků a jejich potomků. Za to vám velice děkujeme s Ivetou. Přejeme vám krásné dny, hodně sil a ve chvíli, kdy je nám těžko, tak prostě začněme pracovat. Velice rychle se nálada v člověku změní. Ivetka, ďakujem za pozvanie a prajem všetkým poslucháčom Proudu národní hrdosti krásne dni, veľa, veľa radosti z práce a hlavne, aby vystúpili z tej svojej komfortnej zóny a boli šťastní. Nádherne řečeno. Krásne dny, milí přátelé, naschledanou. Dovidenia.